Ahoj lidi, já jsem zavítal k Vláďovi a řekl jsem si, že bychom mohli spolu natočit nějaké videjko. Vláďo, pozdrav diváky. Ahoj diváci, ne, prostě čau lidi, vítám vás tady u tohohle videa. Napadlo mě, že bychom si mohli navzájem říkat nějaké fakty ze stránky Víte, že pro youtubery, a ten dotyčnej, komu bude fakt položen, tak bude odpovídat, jestli to je fake, nebo jestli to je pravda. Ale když bude pravda, tak to musí odůvodnit proč. Přesně tak. Víte, že u Dannyho z TV Trix doma se musí jít na malou v sedě? Ty vole, cože? Jako fakt? Jak to víš? Doslech jsem se to. Takže to musí jít pravda. Takže to je pravda. Přijde ti to normální? Ne. To je takový přiteplený. Takový trošku gay, no. Chtěl jsem to říct, no. To je takový trochu divný, no. Ale zase jako na druhou stranu to má výhodu, že jo? Že prostě... Jako nebo pochcený prkínko. Nic nepočuráš, no. Tak když sedíš, tak maximálně tu keramickou mísu, no. Víte, že Gogo je ze Slovenska? To jsem fakt jako... Já jsem si celou dobu myslel, že mluví česky, jo. No. Tak to tě lituju, jako jestli si to myslel, ty vole, upřímně. A říkal jsem si místama, že mu trošku jako nerozumím, no. Tak jo, tak myslíš, že to je fake nebo pravda? Je to pravda. Víte, že Reigo natočil videoklip Ty a já za pouhých 1500 korun. Podplatil na Evropě 2, podplatil za 500, což stál jako karton cigaret, to hlídače, aby je tam pustil. A za další tisícovku, že jako stála hudba. Aha. To je dobrý, no. To je asi tím pádem, to bude pravda. Když to říkáš ty, tak to musí být pravda. Víte, že Johnny Valda byl na vyvolených, ty jsi byl na vyvolených, že tam chodí sami teploušovat trosky, ne? No tam chodí sami trosky, ty vole. Tak jsem se chtěl zviditelnit, no. No ty vole, to by si vzdal, to by bylo ještě možná horší snad než teď. Počkej, ty jsi tam přišel a co ti řekli, jako? Sundal jsem si tričko, začal jsem to nějak pozovat. Jako fakt? Jako počkej, jako si ukazovala spal jako debil, cože, proč? Já nevím. Ježíši, takhle se ponížit. Víte, že Johnny Valda byl na castingu Recept na bohatství? Ty houby jste sbíral? Ne, ale jsou čerstvý. Odkud? No, v supermarketu jsem je koupil. Byl to kuřecí stroganov se špeclemi, jenže oni hledali úplně jiný koncept, takový jako jídlo, který je většinou studený, dá se dobře zabalit a dobře prodat jako v marketě. Hotovky vypadávaly, ale hodil jsem si tam pár kliků a byl jsem na Barandově. Hodili jste na pár kliků, prosím. No, to je... Ne. Děkujeme. Oni ti řekli, že ti radši půjdou ty kliky než vaření, ne? O, asi tak, no. O, tak to mohu dělat nějakou pomazánku, ty vole. No to jsem mohl. Mohl jsem klidně udělat piškoty s máslem a postoupil bych normálně. Fakt? A prostě, prej, hotovka rychle zabalení a ty tam prostě děláš tohle, jo? Jsem v tom trošku jako ponímral, ten kuchař to ochutnal a říkal, že kuchařsky to je dobrý, ale že tenhle koncept jako nehledaj. Já bych tvoje mama, ale za to byl úplně stydím, ježiši. Víte, že Jirka Král byl v reality show Na farmě? Cože? Ty jsi to nevěděl? Cože? Ne, ten si jsem viděl už tu v televizi právě. Do reality show prostě chodí lidi, co prostě buď nemají peníze, nebo si chcou vrátit nějaký komplex, nebo prostě si myslí, že na to, že nějak budou pak mediálně známí, no. Některým to vyjde. A některým ne. Víš? Víte, že youtubeři si tahají do backstage nějaké malé holky? Takže jo, Já nic, já youtuber, ty jo. No právě, ty vole, já nic, já youtuber, ty vole. By řekl, jak by řekl Jirka Král, ty vole, to ne, já to farma, vole. Tak já nevím, kdo je na tenhle specialista, kdo to dělá. Já nevím, podle mě nikdo. Takže to je fake. To bylo dobrý, ty vole, no. Víte, že Freeskut chce být jako Viral Brothers, začal dělat pranky z titulky. Tak já nevím, já jsem na tím taky uvažoval, že bych začal dělat hodně videí z titulky. Ale jako tak do toho zahraničí si to nemá jak dostat, že jo? Tam není prostě možnost podle mě. Tak musel bys jít do Ameriky nebo do Anglie a nahrát to z toho serveru, že? Jo, to má v tom takový vliv. To, jak to dělají pornohvězdy. Jak to dělat, nemám zkušenost. To určitě, ty vole. Víte, že je mezi námi youtuber, který se svlíká za donaty? Kdo pak to asi je, ty vole? Nějaký dubový list tady? Maximálně já, jinak ne... Jo, Já už myslím, že víš, ty vole. Jo. Já už myslím, jo, že víš, kdo to je. Dělá to Ikaro. Za nějaký peníze bych udělal něco podobného, třeba vyskočil s ponožkou na penisu nebo tak. Čak to jsi už udělal. A zadarmo, že jo.
Opravdu zadarmo, ty vole. Víte, že Jirka Král pracoval dřív v McDonaldu? Vím, protože o tom vyprávěl, jak se ulil ze školy, aby mohl na brigádu do Mekáče. Jako musíš, jo, od toho dna pořád jako stoupat výš a výš, že? Až si staneš komerční a začneš mít svatu. Víte, že Gogo má prostřední jméno Sebastian? No vím, to jsem viděl to video, kde říkal ty fakty o sobě, no. Víte, že pomsty od Viral Brothers jsou nahrané? Cože? Ty jsi to nevěděl? Ne. Ty jsi myslel, že to je fakt real, jo? No jasně, když to je tak všechno přesvědčivý. To je závistčina, co to úplně číší. Ty vole, úplně palí ruka z té závisti, jak na tebe šánu. Třeba ta s tou sekačkou, to bych taky uvěřil, že mě přijel, že mě přijel traktor, ty vole, na vlastní zahradě. Víte, že prank od House a Pedra je nahraný? Cože, fakt. Mně to přišlo jako opravdový. A i ty reakce prostě takový úplně uvěřitelný. Mně se pak líbilo, že udělal na to unboxing a je s odkazem na produkt. No, právě no. To mi přijde taková jako nenápadná reklama. Víte, že Fetty Pillow váží 90 kg. Já na něho podívám, tak bych tak typoval, no. Těch 90. 90, jo. No. Ano, tak to je fake, váží 150. Cože? Je v nějakém videu to říkal. Možná už má teď 106, já nevím. Víte, že ty Twig natáčí v lese? V lese natáčí Vidrail. Víte, že Vidrail natáčí na green screenu a do pozadí si dává les. A všichni, ooo, to je malý, tak to tady. Víte, že Gogo hrál v seriálu Přístav? To nebyl Přístav, že to byl panelák. Víte, že youtuber Datel má sestru, kterou natáčí neustále videa a říká, jmenuje se Matěj. Fake. Víte, že Johnny Valda je vyučený kuchař číšník? To je rytmus, vole, ne? To nevím. Fake. Jo, mám hotelovku. Víte, že TV Twix není skupina? Jako hudební. Hudební skupina to není. Není. Je to skupina youtuberů. A jakých youtuberů? 15-letých. A... Víte, že TV Twix odpálili do vzduchu auto? Real? Ne. Fake. Autobus. Cože? Co? Ty vole, to je zapeklitější a zapeklitější, ty vole. Víte, že youtuber Tomáš Lukáš dělá velmi kvalitní videa, které se sdílí v Americe? Fake. Jak to? Nezdílí se ani v Česku. Já zabiju. Víte, že youtuber Vaďák je z Itálie? Já nevím, já bych řekl, že je trošku tvrdšího původu. Jakého? Ruského. Srba. Víte, že Čeněk Stýblo byl v Československu má talent? Byl to Erik Meldík, takže jo. Fake. Víte, že Blazer chodí s falenkou? Fake. Fakt. Já myslím, že spolu choděj. Nechoděj. Se k sobě hodili, tyjo. Se zpamátuj, prosím tě. Víte, že Reigo byl automechanik? Fake. Fake, byl to učitel. Jo, vlastně. Víte, že steak bere inspiraci ze serveru Jen pro muže? Ano. Fake, je to chili chili. Já odcházím, ty vole, tolik informací, ty vole. Internet ifluje hadra, ty vole. Víte, že Filip Grznár je beauty modelka? Fake. Proč myslíš? Já myslel, že to je fotbalista, ty vole. Ah. Zdravíme, Filipe, jsi borec. Víte, že hrajeme s Alemana ČSFD hodnocení nad 80%? Fake. Protože hrajeme s Alemany ani na ČSFD, ty vole. Je, ale má tam asi 8% nebo kolik. To je dobrý, to je. Takže tohle byly nějaký smyšlené i pravdivé fakty ze stránky Víte, že pro youtubery. Já jsem rád, že jsem dorazil tady k Vláďovi a že jsme se u toho videa náramně bavili. Doufám, že se budete bavit i vy a nehejtujte nás, prosím. Takže zatím ahoj. Je to jenom smyšlené video. Peace. Čau. Smyšlené video.